Takže na italském hradě Fénis se odehrává parodie na Drákulu jménem Drákulův sluha. Je to taky italský film, hlavní role Paolo Villaggio, který všichni známe dobře z Maleru pana Účetního. A mě už ta italská sranda z těch 80. let teďka připadá dost trapná. Až přehnaná. Možná, že někdo to má rád, já jsem se na to kouk, jenom tak v rámci toho mýho drakulovského seriálu a musím říct, že mě to teda neuchvátilo. Ani jsem se nesmál. Paolo Villaggio, co by Fracchio, je makléř s nemovitostmi a svému klientovi dohodí koupy zámku, který patří hraběti Vladovi. Ten tam také samozřejmě v rakvi odpočívá a když procházejí ten dům, co by prohlídku předkoupí, tak ho také v rakvi otevřou. On už předtím se vyskytl v ději, kdy se svojí nějakou drakulovou nevěstou zřejmě, mimochodem ta vypadá docela dobře, ta se jim povedla, opustili hrad, přiletěli do městečka, tam v roli netopírů napadali lidi a tak dále. Každopádně je tam ještě jedna dost pěkná slečna, je to dcera Hostinskýho, ale s touto nakonec dopadne špatně. A tam právě zrovna se Fracchio projeví jako totální debil a to já nemám rád. Já mám rád parodie, když se člověk zasměje, ale když je někdo absolutní debil, tak to nemusím. Parodie, naše parodie na Tajemný rad v Karpatech, Limonád v Jíle, to všechno je fantastický, famózní. Když to tady to je skutečně založeno na debilitě hlavní postavy, já nerad to slovo opakuju, ale musím říct, že v tom filmu se to opakuje nekonečně krát a až je to skutečně přehnané. Na scénu také vstupuje jakýsi Kasper a jeho sestra Luna. To jsou lovci upírů. Kasper ovšem nedokázal téměř nic a byl upíry zlikvidován. A Luna doráží na hrad, kde se snaží zlikvidovat hraběte Drákulu a tu jeho Drákulovu nevěstu. Ona je to ve skutečnosti jeho sestra. Ale to není podstatné. Podstatné je, že se tam setká s Fracchiem a v jedné takové scéně ho dokonce před hrabětem Drákulou zachrání a strhne ho vlastně z chodby k sobě do takového pokoje, kde potom spolu si řeknou, protože Fracchio se stále bál, že ona je Drákulova sestra, že to je také upírka a ona mu vysvětlí, že není, že je tedy pouze lovkyní upírů. Na scénu potom vstupuje Frankenstein. Frankenstein je advokát hraběte Drákuly a budoucí muž jeho sestry. Ta ovšem tvrdí, že si Frankensteina nevezme, ale že miluje Fracchia, to znamená toho šílence, který tam poletuje tady v té části filmu. Už je to úplná bramboračka, je to prostě klasický italský chaos 80. let. Byli tam zatím, doteďka jsme hodinu a kus od začátku filmu, dva momenty, kdy jsem se jako upincnul takzvaně, to znamená malinko zasmál, ale jinak je to snůška, no ani nebudu říkat čeho. Na scéně se potom objevuje celá rodina v uvozovkách Drákuly a spolu, to znamená, je tam různé zombie, je tam Nosferatu a další, probíhá tam nesmyslná honička ohledně svatby Fracchia s Drákulovou sestrou. Nakonec omylem Fracchio zabíjí Drákulu tím, že mu vpíchne špičku deštníku do srdce a ten okamžik se probouzí v kyně, kam na začátku šel se svý přítelkyní. Ze zadu mu člověk podává deštník. Pane, zapněl jste si tady deštník.
A když on se otočí, vidí tam člověka, kterého vlastně celý ten sen považoval za Drákulu, a když on se nakonec usměje, tak je vidět, že má upíří zuby. No, ten hrad je nádherný, na kterém se to odehrává. Je to dokonalá romantická kulisa, takže ten film má snad pro mě klad jenom tady v tom, že jsem se seznámil s hradem, na který se hned tak nedostanu. A že jsem viděl z různých úhlů jeho věže, donjonové, jeho hradby, jeho stínky, které chránily střelce a tak dále. A v podstatě nic jiného pro mě tenhle ten film neměl. Takže kdo máte rádi italský střeštěný humor, tak se na to podívejte, ale myslím, že už v současné době je to překonaný.